Živého tygra a zajímavé osobnosti na jednom pódiu mohli spatřit účastníci gala večera vyhlášení výsledků nejúspěšnějších sportovců Chebska. Mezi pozvanými byla řada bývalých i současných vynikajících sportovců. Oslava sportu na okrese Cheb měla v sobotu 5. dubna dvě hlavní akce. První fáze byla pro občany tohoto regionu, kdy zde bylo na hřišti FC Cheb sehráno exibiční fotbalové utkání mezi týmem osobností regionu a týmem Arabella týmem z Prahy. Gala večeru vyhodnocení nejlepších sportovců regionu předcházelo odpolední fotografování se živým tygrem. S ním se fotili zdejší malí atleti. Na této akci se pracuje rok. No, prostě nás napadlo, že bychom to mohli nějakým způsobem okořenit. A to okořenění bylo v podobě tohoto tygra. 120-kilovému tygru se po focení s malými atlety zalíbila zeď kulturního centra, kde zanechal svůj podpis tlapou. Nabitý velký sál přivítala moderátorka Jana Paulová. Mezi pozvanými byli kromě zástupců města i ministr školství Marcel Chládek, fotbalový internacionál Antonín Panenka nebo sedminásobná olympijská vítězka Věra Čáslavská, která do Chebu přijela vůbec poprvé. Její přítomnost ocenili návštěvníci potleskem ve stoje. Během večera bylo oceněno celkem 42 nejúspěšnějších sportovců okresu Cheb. Došlo i na pěvecké číslo s tygrem na pódiu. Kromě oceňování sportovců nechyběl ani doprovodný program. V něm se představila například muzikálová zpěvačka Kamila Nývltová. Nechyběla také taneční čísla. Celý večer se podle reakcí návštěvníků velice podařil. Na závěr proběhl ještě koncert skupiny Hamleti s Daliborem Gondíkem a Alešem Hámou a závěrečná diskotéka. A pořadatelé si teď dají krátký odpočinek, aby připravili další ročník. Má poslední vize a takový plán a cíl je toto vyhlášení uskutečnit ve sportovní hale. Dneska už sportovní hala patří městu Cheb. Uskutečnit ve sportovní hale, kde přijde řada ještě babiček, dědečků, protože zde na tento gala večer si lidé nemohli zakoupit vstupenky, protože vstupenky nebyly v prodeji. A je řada lidí, která by se ráda zúčastnila této akce, ale bohužel z kapacitních důvodů jsme je nemohli uspokojit. Takže věřím do budoucna, až se upraví sociální zařízení na sportovní hale Lokomotiva Cheb, tak se nám to podaří a to už bude vrchol a pak už můžu v klidu zemřít.